kolotoči všedních dnů, pátek střídá svátek. Každý o svém nebi sní, v hlavě někdy zmatek. Tak potkáváme svět a lidi v něm, někdo je zklamán, někdo oslněn. Vzhůru zvedá tvář a čeká posly dobrých zpráv. Vzhůru zvedáš tvář a čekáš posly dobrých zpráv. Vzhůru zvedám tvář a čekám posly dobrých zpráv. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer vám všem u televizních obrazovek při vysílání televize Noé. Dobrý večer vám všem zde v těchto krásných prostorách. Dovolte, abych vás přivítal u dalšího pokračování našeho pořadu Jak potkávat svět. Obvykle vás zdravím ze studia Telepáče v Ostravě, ale dnes je tomu jinak. Dnes vysíláme z míst, kudy procházely dějiny našeho národa. Ano, nacházíme se v objektu Břevnovského benediktinského kláštera, mimochodem nejstaršího mužského kláštera v našich zemích, který byl založen v roce 993. A nyní, v tuto chvíli, jsem tak trošku na rozpacích, protože bych měl přivítat našeho dnešního hosta, jehož jsme vlastně spíše hosty my, neboť se nacházíme v prostorách, kde on je doma. Dovolte tedy, abych přivítal člověka, který je spojen s Břevnovským klášterem již 25 let a který celý svůj život zasvětil benediktinské řeholi, převora Břevnovského kláštera v Praze, otce Prokopa Šostronka. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže... Dobrý večer, otče Převore. Dobrý večer, já jsem poslouchal za dveřmi a musím trošku poopravit. 25 roků jsem spojen konkrétně s Břevnovem, ale vlastně už o 10 let více, protože jsem k němu patřil jako benediktin ještě dřív, než bylo možno tady bydlet. Tak to je vlastně, no tak já jsem si říkal, že dnes máme takovou příležitost rodinného setkání, 25 let, to se většinou slaví taková ta stříbrná svatba v rodinách. Ale je to skutečná taková svatba, že už se mohlo přijít sem do Břevnova, takže to stříbrné výročí, jaké si je. Je to tak, já bych měl asi na úvod přece jenom po oficiálním přivítání otce Převora přece jenom říct, rád se pochlubit tím, že se setkáváme už takovou dobu, že tedy si dovolím tykat otci Převorovi a on mě samozřejmě taky. Takže Petře, tvým křestním jménem ještě jednou dobrý večer. A prosím tě, ty už to naznačil, my se nacházíme tady v tomto krásném salonku nebo sálku. Jaký to je vlastně, jaká je to část Břevnovského kláštera? My jsme v takzvané prelatuře kláštera, to znamená v barokní době vůbec v tom prostředí rakousko-uherském všechny kláštery měly zvláštní obydlí pro opata mimo tu vlastní klauzuru, to znamená tam, kde ten veřejný život opata nerušil ty ostatní. A to slovo prelatura je od slovo ten, který je před někým. Teďka si budeme hrát s latinskými slovíčky. Fero není slovenský, je teda slovenský František, ale fero znamená nesu. Nesu před někým, to znamená prefero, o to zvláštní tvar prelátum. A už je ten, který je postavený před někým, obecné označení všech těch, kteří stojí v čele nějakého místa, nějaké společnosti vlastně v církvi. A proto prelatura je označení místa, kde bydlel opat v Břevnově. A my jsme v části toho opatského bytu v přijímacím salonu. Takže buďte vítáni všichni tady, kde vždycky opat od doby barokní vítal všechny své hosty. Tak tedy otec Převor nás tady vítá. Prosím tě, ale to se nacházíme teď tady v tuto chvíli, ale ta cesta k tomu, než se
ocitl na Břevnově, ta byla určitě dlouhá, z tvého rodného Těšína. Jaké byly tvé začátky? Já všem hostům v tomto pořadu kladu otázku, jak ty si potkával svět? Tak já jsem potkával svět daleko odsud, už před skoro 58 lety, v rodném českém Těšíně. A tam samozřejmě jsem měl také takové společenství a proto, když to vnímám teďka tady v Břevnově, tak si říkám, jenom splácím to, co jsem měl sám. To znamená, že se nás scházelo spoustu ministrantů, spoustu těch, kteří zpívali ve schole a prostě to českotěšínské společenství farní bylo v té době 60. 70. let, kdy jsem tam měl možnost žít jako ten, který chodil na základní školu nebo na gymnázium, tak to bylo takové živé a dostal jsem tam takové ty první základy a potkával jsem skvělé lidi, kteří mě nasměrovávali. My jsme si tady připravili nějaké fotky, jestli je můžu ukázat. Takže a možná hned ta první fotka. Takže já poprosím o komentář. A tady na té fotce jsou ti, kteří dost ovlivnili můj život. Páter Antonín Činčala, to byl ten, který mě křtěl. Vedle něho vpravo páter Evžen Kališ, to je ten, který mě vedl v hodinách náboženství jako ministranta, jako toho, který mě učil poznávat liturgický zpěv a jemu vděčím za mnohé. A poté to je vlastně postava pátera Aleše Guzda. To byl benediktín, který mohl začít vypomáhat v českotěšínské farnosti, poněvadž on tady do roku 1950 byl převorem a farářem této farnosti svatomarkécké. Poté po násilném uzamčení a uzavření a vyklízení klášterů žil vlastně v internaci, poté mu bylo dovoleno pracovat někde mimo internaci, takže pracoval v dolech, protože se vrátil do rodné Orlové. Takže jsem zase tam na tom severu ve Slezsku a tam jsem ho potkal a slyšel jsem o něm, byl to převor kláštera a benediktínského. O tom jsem nikdy nic nevěděl, ale trošku mě to lákalo, protože jako ministrant jsem měl vztah k liturgii, jako ten, který chodil do schóly, jsem měl vztah ke zpěvu. A všechno jsem to věděl, že se to nějak združuje v těch benediktinských kláštěřích, takže páter Aleš byl ten první, který mě tajně zasvěcoval do toho, co jsou benediktíni. Naprosto a já jsem za ním jezdil do farnosti, kde potom působil, v Domaslavicích, na břehu Žermanické přehrady, je to nedaleko Frýdku Místku. A máme tady náhrobek tohoto vzácného muže, od jehož narození na svatého Vojtěcha 23. dubna uplynulo letos 100 let. Taková symbolika. Na dušičky. Tomu bude 30 let, kdy zemřel ve 70 letech. A musím pochválit domaslavské farníky, kteří se nebáli v 85. roce, kdy zemřel, mu dát relief břevnovského kláštera a napsat, že to byl převor kláštera. Takže byli stateční farníci a zdravím Domaslavice, pokud někdo z nich poslouchá. A tady máme mladého pátra Aleše jako faráře a převora břevnovského ještě předtím a pak na následujícím snímku, který ukážeme s dětmi. Tady ještě, když mohl působit jako převor a to už a je na Břevnově. Do roku 50 na Břevnově, ano. Tak to je. Takže to byl ten člověk, který mě vlastně uvedl a může za to, že jsem tady v Břevnově a ještě daleko dřív, než jsem se mohl sem přistěhovat 1. března roku 1990. Protože u nás v benediktínu je to taková specialita, že nemáme sliby pro řád, ale pro konkrétní klášter. Takže já jsem patřil Břevnovu dřív, než jsem tady byl. A než jsem ho viděl skutečně v reálu. Břevnov to je obrovský pojem, s obrovskou historií, založen 993 podle legendy svatým Vojtěchem a vlastně Slavníkovcem svatým Vojtěchem a Přemyslovcem Boleslavem II. A pak ty dějiny v Břevnově. To je vlastně pohled na Břevnov před více než 100 lety. Roku 1893 takhle vypadal pohled na klášter a to asi přítomné i děti a jejich rodiče taky neznají už, takže ten pohled je jinačí. Ale samozřejmě od roku 1993 tady procházely ty dějiny a bylo to, my nevíme přesně, jak vypadal ten klášter v té době. Můžeme ukázat doby, navštívil ten klášter, tu jeho, nebo část jeho románské podoby z první poloviny 11. století. Pak samozřejmě přestavba do gotiky, ta roku 1420 byla zničena husitskými vojsky, ale tenkrát se vyplatilo břevnovským benediktínům, že zakládali kláštery jinde, třeba v polovině 11. století Rajhrad u Brna.
roku 1213 policie nadmetují, pak Broumov. No. A právě ten Broumov to byl takovým útočištěm benediktínů, a že když nemohli bydlet v Břevnově, byli v Broumově a na obou místech se ta komunita rozvíjela až do doby barokní, až do doby, kdy nastoupil opat Otmar Cinke, rodák z Broumova. A od roku 1700 opat Břevnovsko-Broumovský za 38 let přestavil všechny kláštery, které se jmenoval. Rajhrad, zdejší Břevnov, Broumov, policie nadmetují. Dokonce koupil jiný klášter, kde kdysi bývali benediktíni, nyní v Polsku Legnické pole, německý Valštat. Postavil mnohé věci na Kladně, nádherné kostely v okolí Broumova. Takže proto je dobré, že tady máme vodu, která se čepuje. Aqua Benediktína skutečně. My v našem broumovském klášteři teďka máme, dokonce už teďka je možno ji pořídit tady u nás v Břevnově. Tak to je to takové symbolické, že se můžeme napít té vody i z míst, kde se benediktíni mohli uchýlit, když nebylo možno žít pořádně v Břevnově a pořád vlastně jsme také spojeni s tím Broumovem, je třeba ho připomenout. Takže alespoň takhle symbolicky na ten Broumov. Na Broumov, Břevnov, benediktíny vodou. Když benediktíni mají pohostinnost, tak říkajíc v popisu práce, ale dneska zůstaneme u vody. Ano. A já jsem... Možná ti, kteří jako přijdou, tak mohou jiné moky tady, ale k tomu se třeba dostane. Třeba se dostaneme. Já bych ještě rád, kdyby si vzpomenul, opravdu bych řekl z hlediska architektonického nebo výtvarného, jakousi zlatou éru, myslím 18. století. Tak samozřejmě to 18. století za již vzpomínaného Otmara Cinkeho přineslo tu přestavbu zdejšího kláštera za Krištofa Dietzenhofera, nebo ve spolupráci s Krištofem Dietzenhoferem a pak hlavně za jeho syna Kiliána Ignáce, který byl takovým hlavním stavitelem tohoto kláštera a měl velkou důvěru opata Otmara Cinkeho a proto si mohl Dietzenhofer přivést ty umělce, kteří nádherně vyzdobili ty prostory, které on vystavil v kostele, mohou vidět a možná při bohoslužbě dneska mohli vnímat krásné Brandlovy obrazy nebo Steinsvelsovy fresky nahoře. A vlastně i tady můžeme vidět část té nádherné výzdoby. Tak, to všechno se samozřejmě návštěvníci mohou dozvědět, když navštíví Břevnovský, ale nejenom Břevnovský klášter. My se dnes ještě k tématu varhan dostaneme, ale... Mám tady jedno CDčko, je na něm varhaní hudba, která pochází, z archivu Břevnovského. To znamená, dá se předpokládat, že Břevnov byl skutečně i uměleckým centrem. Takže dovolím si poprosit režii o kratičkou ukázku, na kterém zazní hudba, která s největší pravděpodobností v tom 18. století zněla zde na kůru baziliky svaté Markéty. Tak to byla kratička ukázka hudby, která tady na Břevnově zněla, ale my se ocitáme v naprosté současnosti, ale to předcházela doba, když se podíváme na velkou historii Břevnova, to předcházela doba docela krutá. A to jsou, my jsme se v té historii dostali někam, dejme tomu do první poloviny, nebo dejme tomu takzvané první republiky minulého století, ale pak nastalo období 50. let. A to byla pro kláštery obecně samozřejmě ta nejkrušnější doba. Možná ji můžeme dokumentovat na osudech vyznikající osobnosti, tedy opata Anastáze Opaska. A podíváme se na něj vlastně v den, kdy byl zvolen opatem nebo benedikován opatem. To znamená, že to je 13. duben roku 1947.
Tak to vypadal Anastas Opasek jako mladý opat, měl tenkrát 34 let. A tady je zajímavá fotografie tehdejší břevnovské komunity ve chvíli, kdy zvolila nového opata. A tady ještě vlastně ukážu na kameru úplně vlevo, stojí právě již vzpomínaný páter Aleš Gvust. To znamená, takto vypadala komunita v roce 1947, těsně předtím, než nastala nová doba, doba, která úplně změnila život tady v této komunitě. Ona, ta komunita, byla i poznamenaná tím, že v roce 1938 byly zabrány Sudety, byl zabrán to místo, kde stál Broumovský klášter, a proto se Broumov oddělil od Břevnovského kláštera. Tím se komunita rozdělila, Broumov se osamostatnil a celé vlastně to válečné období prožil Anastas Opasek jako takzvaný konventuální přebor a převedl přes to nelehké období druhé světové války, a jistě to bylo období, které si ani dokážeme představit, protože Břevnov je postaven tak, že za těch 1000 let každá armáda, která šla kolem, se ráda zastavila. A tak to bylo i za druhé světové války, že napřed německá armáda, pak ruská armáda, a pak samozřejmě přišli už v září 1949 ti, kteří začínali škodit tomuto klášteru, a my sedíme v místech, kde 19. září 1949 byl zatýkán Anastas Opasek. Já jsem právě... Čekala ho léta samotky, nevěděl, co s ním bude, a nevěděla to ani maminka, která bydlela kousíček tady přes silnici. V těch domcích naproti, místní to znají. A v těch domečcích tam bydlela maminka a čekala a nevěděla, co bude s jejím synem. Já jsem si dovolil tady z knihy, která o Anastasu Opaskovi vyšla a kterou připravila Monika Elšíková, tak jsem si dovolil tady právě připomenout to, že 19. září 1949 státní bezpečnost komunistická zabavila prsten, kříž, hodinky a samotného opata odvezla. No a v podstatě neznámo kam. K vyšetřování ve věznicích v Ruzyni, Pankráci, Bartoloměvské ulici a tak dále. A maminka Marie Opasková se marně pokoušela dozvědět, kam zmizel její syn. A já si teď dovolím kratičce ocitovat a možná zároveň i tady ukázat fotku. Poprosím, ano, to je Anastas Opasek se svojí maminkou. To bylo zřejmě asi těsně po té benedikci opatské v roce 1947. A teď vlastně uslyšíme slova maminky, která asi přibližně za 3 roky píše veliteli věznice. A maminka píše, mám tam u vás mého milého syna, píše na ministerstvo vnitra, o kterém už nevím 6 neděl, čekám, že napíše matce, staré matce, nepíše. A teď maminka píše opravdu, to je nutné, jsou věci nezdělitelné, to ať si každý přečte. Já přečtu jenom poslední řádečky. Myslím si, pane veliteli, nebo kdo toto budete čísti, jak by vám bylo, kdybyste tam měli svoje milé a nevěděli o nich? Bylo by vám jistě hrozně, jako je mně, staré matce. Já myslím, že k tomu netřeba co dodávat, jenom jsem přesvědčen o tom, že se věci mají připomínat, ne se mstít, připomínat a být ostražitý. On to říkával i Anastas Opasek, že nejde mu o pomstu, ale o to, aby došli lidé aspoň k poznání a k pokání. Tady možná můžeme ukázat obrázek Anastase Opaska, to už je po propuštění z vězení. Jako skladník Národní galerie, on pracoval předtím ještě také na stavbě petřínského sídliště, tady na Petřinách. A tady ho máme vlastně jako toho, který patřil ke Konfederaci politických vězňů, samozřejmě to je jeho průkazka. Já bych ještě řekl jedno, on Anastas nerad vzpomínal na to vězení a není divu, protože to bylo jistě těžké období, ale řekl mi jednu věc, která pro mě byla taková velmi podnětná. On říká, víš, kdybych nepropotil košile ve vězení, na Ruzyni, na Pankráci, v Leopoldově, kdybych nepropotil košile na stavbě na Petřinách, kdyby mi nebylo úzko,
tak bych zůstal možná tím nepřístupným prelátem. Ale tak mě to aspoň naučilo té lidskosti. A myslím si, že tím mi byl takovým velkým vzorem a tady je, myslím, takový nejznámější nebo typický pohled Anastáze Opaska, když už se mohl vrátit. Člověk usmívající se, chápající a ten, který rozuměl všem lidem a hledal to, co lidi spojuje, ne to, co je rozděluje. Ale samozřejmě s ním se, a to už se dostáváme dál, nebo tito lidé nesmírné vnitřní síly dokázali přežít snad všechno. Ale tady je naše komunita, když se mohla vrátit po roce 1990. To už jsme v těch lepších letech. Do Břevnova. Tam jsme všichni o mnoho let a mnoho kil mladší, ale takový jsme byli a takový jsme tady začínali před 25 lety. Tady si myslím, že někde by mohl být, pokud ještě kamera to zabere. Dívám se správně. Ano, ten první zleva. To je otec Převor. Tak milé děti, pokud byste ho tam nepoznávali, tak se musíte dívat dobře. Je to on. Pak samozřejmě, já jsem si Anastázovi vážil jedné věci, že uměl stále znovu začínat a že to byl takový muž naděje. A učil mě setkávat se s těmi lidmi, kterých jsem si vážil a které jsem znal jenom z rozhlasových stanic Svobodná Evropa, tady jsme měli nás... Hlas Ameriky a tak dále. Tady máme zrovna třeba setkání s Ivanem Medkem, protože Ivan Medek tady dost často pobýval a také i rozloučení s ním. Bylo tady v naší bazilice a leží na našem hřbitově. A Anastáz Opasek, jak byl člověk humoru, tak říkával všem, doporučuji vám, abyste si našli hrob na našem hřbitově. Je to na krásném místě, je odsud krásný výhled, je tam sucho. Takže proto mnozí lidé se vracejí i po smrti sem na Břevnov a na ten hřbitov. A tady je setkání s Pavlem Tigridem, dalším významným člověkem, kterého přiváděl dost často Anastáz do kláštera a pak Václav Havel. A tady... tuším setkání při oslavách milénia v roce 1993. A tak bychom mohli jmenovat jiné lidi. Myslím si, že v těchto prostorách i za druhé světové války už s Převorem Anastázem Opaskem se setkávali mnozí literáti. Třeba Václav Renč, Zahradníček, a mnozí jiní, a možná třeba i k těmto postavám se v průběhu večera ještě dostaneme. No, já myslím, že teď jsme si povídali docela dlouze. Já bych poprosil zdejší scholu Břevnovského kláštera, ano, kterou vede Magda Saláková. Pojďte se připravit a než vy se připravíte, tak já možná tady připomenu, že už se opravdu ocitáme v naprosté současnosti a dovolím si tady poukázat na to, já vím, že otec Prokop Šostronek se bude bránit, nicméně toto je zase jeho kniha, ve které ke svým 50 nám tak trošku, ano, zachytil právě tu dobu budování, obnovy. V této knize zase najdete dokumenty o tom, co tady za těch, od těch 50. let, kdy tu bylo, byly archivy STB, jestli se nepletu. Ono vlastně Anastáz Opasek vzpomínal na dějiny kláštera, na ten vývoj předválečný, válečný a poválečný. Vzpomínal na svoje věznění v knize 12 zastavení. A někdo mi správně řekl, víš, nikdo neví, jak to bylo v době, kdy on byl v exilu. Tady nic nebylo a tak dále. Vy jste pomaličku nacházeli cestu k Břevnovu a proto vznikly tyto besedy s naším knihovníkem Ondřejem Koupilem. A tak jsme to směrovali tenkrát našim 50. a už zjišťujeme, jak se blíží moje 60., že bychom měli něco doplnit a vydat to znovu, ale uvidíme. Tak, ale už jsme to zmluvili, necháme spívat. Teď už poprosíme scholu a zaspívá nám vlastně písně na texty Václava Renče. A jsou to vlastně z úryvky či části z Popelky nazarecké. Thank you.
ohněm jak děti. Jsem pod keř nebe zářivý a budeme si vyprávěti o tom, co každý z nás. Tak to jsme se potěšili s chorou Břevnovského kláštera. Jak si... Já myslím, že tě to musí těšit. Tak samozřejmě, že mě to těší a jak jsem říkal a vzpomínal jsem na ta svá mladá léta, tak jsem si říkal to, co jsem převzal jako štafetu od těch vzácných lidí, které jsem už jmenoval, Aleš Gust, Páter Kališ nebo Anastáz Opasek, tak jsem si říkal, je potřeba to předávat dál. A tak jsem rád, že před těmi 25 lety tady začala vznikat pomaličku taková jako maličká společenství a možná se k tomu ještě pár tak dostanem. Já jsem si vždycky říkal, jak když jsem nastupoval jako mladý kaplan na první místa, že bych nechtěl skončit někde jako neodstranitelný dědek. No a víš, jaké jsou největší choroby anebo nejhroznější choroby v církvi? Když někdo trpí zápalem knoflíkových dírek, to znamená, čeká, až mu sfialový. A nebo trpí mitrózou. Jo. To znamená, že potřebuje mít něco na hlavě. A tak jsem si říkal, je třeba se bránit těm chorobám tím, že je třeba být otevřený. A v tom hodně mi potom pomohl i Anastáz Opasek a být mezi lidmi. A pomohly mi také dvě události v životní, a to vojna a období bez souhlasu, když jsem pracoval v Teslově v Rožnově. A to asi bylo hodně těžké. To bylo takové bylo to období, nejtěžší období? Nebo... Období. Musím říct, že poté, co jsem ztratil státní souhlas, jsem si říkal, tak hůř už nemůže být. A je dobré umět se na události podívat zpětným pohledem, s odstupem času. A najednou se přiznám, že po těch dvou letech, když jsem opět získal státní souhlas a mohl jsem nastoupit do strážnice, přiznám se otevřeně, že se mi moc nechtělo. Že jsem věděl, že mezi těmi lidmi tam někde
mimo dosah těch oficiálních kruhů je co dělat a že ti lidé to potřebují a že potřeba vytvářet společenství, která jsou živá, která nesou dál vlastně to, co do nich zasejeme a asi se vrátíme ještě k tomu, určitě. Co je v těchto dětech. Tak. Já se ti přiznám k jedné věci. Já na Břevnov jezdím poměrně často a rád a neomračuje mě jenom ta obrovská historie a to všechno, co tady z každého místa na člověka dýchne, ale to, že to žije. Tak kto, jak to žije a to všechno, k tomu my se dostaneme. Já bych si teď dovolil pozvat člověka, který má co říci o Břevnovských Varhanách, protože to samo o sobě je velká historie. Tak prosím, přivítejme a zatleskejme panu Marku Číhařovi, Varhaníkovi. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se přiznám, když jsem přišel před 25 lety na Břevnov, že mi bylo líto, že Marek a jeho manželka vlastně nemají pořádně na co hrát. Že tady byla jenom taková elektronická různá šidítka, i když ta akustika je milosrdná u nás v Bazilice, takže když se umělo na to zahrát, tak to někteří ani nepoznali. Ale přesto je dobře, že se dospěl k těmto varhanám. Varhany jsou varhany. Ale já bych se pana Číhaře zeptal na tu historii těch varhan. Já z doslechu znám různé zkazky o tom, že tady byly varhany, krásné, kvalitní varhany, ale nicméně někdy po roce 50 nebo 60 prostě zmizely, byly rozkradeny. Jak to bylo? Taková historie vlastně těchto varhan je poměrně dost složitá a i zajímavá. Ta původní varhaní skříň a ten varhaní stroj vlastně pochází od dvou autorů. Předně ta architektonická část je zřejmě teda dílem někoho z Dinsnoferu, zřejmě teda Kilina Ignáce. A ten nástroj, to byl Tobias Meissner, to byl slezský varhanář, který vlastně do té skříně, kterou mu ten Dinsnofer navrhl, postavil v roce 1725 varhany. Bohužel ani ty barokní varhany se nedochovaly teda do současné doby, ale byly nahrazeny v roce 1896 varhanami novými, které vlastně byly postaveny v duchu takzvané ceciliánské reformy, kdy teda vlastně jakoby úloha varhan se přesunula spíš na tu doprovodnou funkci. A to už byly ty, které se dožily toho rozkradení. Tak, ty potom byly po 48, teda, ty byly potom zničeny. Dožily se, ale nedožily, nepřežily. Nepřežily jiné ničení. Právě problém byl teda jako v tom, že tady v 60. letech probíhal archeologický průzkum při odkrývání románské krypty a samozřejmě prach a vlhkost teda se na spolehlivosti varhan podepsali tak, že bylo nutno s nimi něco ale udělat. Já znám takové ty romantické zkazky, že někdo přišel nějaký dělník a tam si třeba na nějaké dlouhé píšťaly se tam třeba pokrajoval svačinu a pak tu píšťalu někam hodil, zahodil. Bylo to až tak jako tady to bylo, drastické? Tady to bylo trošku jinak, že? Protože samozřejmě postavit teda nějaký velký nástroj stojí teda nemalé peníze a farnost zkrátka neměla na to, aby si tenkrát v těch 60. nebo 70. letech mohla nechat postavit varhany od nějaké renovované firmy, tak oslovili teda jednoho varhanáře, který víceméně podnikal teda asi zřejmě pokoutně, protože tenkrát se nedalo podnikat jinak než teda pod nějakou firmou. No a právě všichni si mysleli, že tím pádem, jak si teda ta finanční náročnost nebude tak velká, ta farnost teda to nějakým způsobem, jak si zaplatí. Jenže stala se právě jako jedna věc, že
Zřejmě asi ze začátku to bylo vedeno ušlechtilými úmysly. To bylo v těch 60. letech? To bylo v těch 60. No, prostě nedopadlo to dobře. Tak nedopadlo tak. To dobře, že ta smlouva byla někdy v 70. letech podepsána a po 11 letech de facto se dobře udělala akorát první etapa, to znamená, že ten varhanář rozřezal a zničil všechno, co nechtěl v těch nových varhanách použít, takže tím pádem vlastně ty varhany zanikly a dnes je radostnější situace. Tak právě jak se říká, něco jako špatného je zase pro něco dobré, takže kdyby tenkrát ten člověk to nějakým způsobem udělal a dokončil, tak asi bychom dnes neměli ty, co máme dnes. A my se k těm, co máme dnes, určitě dostaneme, ale teď vás poprosím, včera tady televize Noé přetočila vlastně ukázky. Můžeme si pustit tu první, co na ně uslyšíme? Tak jestli teda ta ukázka bude to, co si teda myslím, tak měla by to být improvizace na hymnus právě, který se váže k tomu dnešnímu svátku Laudation Salvatorem. Je to gregoriánský chorál, který vychází teda ze 7. tónu a je to vlastně mixolidická stupnice, takže je to, ale jak vidím, je to Adorote Devote. Ve vašem podání, takže poslechněme si. Tak to dnes znějí břevnovské varhany v bazilice svaté Markéty. Ale já si pamatuju, ještě před pár lety jsme hrávali koncerty benefiční na podporu, na sbírku. Já myslím, že to musí mít úžasný pocit. Co uslyšíme v té další ukázce? Tak já jsem hrál teda několik improvizací, většinou to teda bylo na tu gregoriánskou melodii. V této ukázce nakonec teda zazněla česká verze Laudation Salvatorem. A známe to, že chval si jeho nespasitele, takže to víceméně teda byla improvizace, která byla do určité míry nějak motivovaná teda dnešním svátkem. Hrál jsem tam několik improvizací, kde jsem se snažil nějakým způsobem představit tyto břevnovské varhany. Ono to zkrátka není jednoduché, ty varhany mají celkem 3 manuály, 34 rejstříků, takže těch zvukových kombinací jsou hrozné miliony, takže od doby, kdy ty varhany byly postavené v tom roce 2007, vlastně až do dnešní doby jsme nevyužili všechny barevné možnosti, které teda ty varhany poskytují. Jsou tam zajímavé teda
věci, jako třeba zvonkohra, že jo, nebo ptačí zpěv, teda, to jsou píšťaly, které jsou ponořené teda do vody. A už takže nám najíždí ukázka. Jestli můžete upozornit, které z rejstříků? Právě zaznívá pozitiv, to jsou rejstříky, které jsou umístěny v té skříně v zábradlí kůru, takže to je typický český pozitiv. A teďko vidíme, je tam na hracím stole taková krásná kartuš, která je vyřezaná teda z dubu a za ní je právě ukrytá teda ta zvonkohra. Vidíte, teď je ten hraje na třetí manuál. Střídá se solovým manuálem, to je první manuál a druhý manuál je hlavní. Takže to je jenom taková improvizace na předvedení různých teda jako principálových hlasů těchto varhan, které jsou nesmírně ušlechtilé. Já vám řeknu, to je pro varhaníka to já a vesmír, to je přesně ta chvíle, kdy se tam nacházíte. No, já poprosím ještě o třetí ukázečku a mezi tím už se nám tady nachystala další hudební ukázka, ale poprosím o třetí varhanní ukázku a komentář pana Marka Čihaře. Takže teďko slyšíte teda tu zvonkohru, ano. To je ten třetí manuál. Tady vidíte ústrojí vnitřní, to je všechno vlastně jako podle starého způsobu, čili to znamená mechanickou cestou, což dneska vidíme, že je nejspolehlivější způsob teda, jak varhany ovládat. Takže dokonce teda i řemeslo teda na těchto varhanách je nesmírně teda jako zajímavé, že to není vlastně žádná umělá hmota, nevidíte tam nikde diody, žádná elektronika, je to všechno teda mechanicky propojené klávesy s píšťalami a jsou tam samozřejmě ušlechtilá dřeva, že? Potáhy těch celotonových kláves, to je zimostrás, černé pultóny, to je eben, potom propojení teda těch kláves s píšťalemi, to je zase libanonský cetr a tak dále. Já myslím, že vás to nesmírně baví. Já vám prozradím s panem Čihařem se bavit o různých varhanních způsobech hry, o modech, o různých archaických stupnicích a tak dále. To bychom měli, bych to typl, tak 5 až 7 pokračování našeho pořadu. Takže poprosím o potlesk pro pana Čihaře, protože protože varhanický úděl nebo úděl varhaníku je, že hrají, není je vidět, je slyšet. A já si vzpomínám na tu historku, kdy pan Čihař, tak jako varhaníci to dělávají, po mši, po skončení mše svaté, mají své improvizace. A já vím, že tady jsou okruhy lidí, které chodí právě na improvizace. Oni nejdou snad ani na tu mši, ale oni přijdou a pak poslouchají 10 minut pana Čihaře, jak improvizuje. Když nastoupili do Břevnovského kláštera a začali zde působit otcové benediktíni, tak vlastně všechny své spolupracovníky si mohli vybrat. Když to mě a manželku zdědili, protože my jsme tady začali působit od toho roku 87, takže se musíme snažit, aby nás nevyměnili. Ale pokud vím, a jak jsem slyšel potlesk, nestane se tak, mají vás rádi a to. No, takže jsme si popovídali o varanech, ale znovu říkám, to, že Břevnov žije, to je velká radost. Já poprosím opět Magdu Salákovou a její nejmenší scholičku. Yeah.
jsem... Tak, milé děti, ještě mi neutíkejte, takový potlesk. Mně to nedá. Já se musím zeptat, tam ta teta, abych nezacláněl. Teď pojď sem. Tam ta teta tak krásně diriguje. Je na vás hodná? Jo, je. No, já. Počkej, já se zeptám jinak. Občas i zlobí? Ne. Tak nevím, jestli... Je někdo, kdo má pocit, že je zlobí teta? Ať jenom tak nechválíme. Copak? Tam se někdo potutelně směje. Já si pozvu Magdu. Magdo, ahoj. Dobrý večer, doufám, že jsme správně. Jak se ti pracuje s dětmi? No tak je to otázka teda. Krásně, protože jsou moc šikovné a protože se moc snaží. Občas zlobí stejně jako já. Oni jsou teda moc hodní, že to na mě neprozradili, ale oni jsou hodnější možná ještě než já. A je to paráda, protože je to baví. Já vidím na obrazovce a taky slyším, jak se tam pochychtávají. To je dobře, protože kdyby byli takový už moc ospalí i na zkouškách, tak by to s nima byla nuda. Kdo jim vybírá repertoár? To všechno děláš ty? Písničky vybírám já. Úpravy někdy dělám sama, někdy využiju úpravy, které znám, které jsou od přátel, muzikantů nebo od autorů písniček, takže jak kdy. Magda, já se ještě vrátím. Já vím, že za klávesami sedí tvůj manžel. Já se zeptám pana manžela. Je tomu tak, jak se to dá všechno skoordinovat? Když jsme tady odpoledne zkoušeli, tak vím, že Magda chodila s tím hlásičem Baby. Hlásič takový ten, co když děťátko, které je v kočárku dole, už si žádá své, tak Magda uprostřed říkala, aha, promiň, já musím utíkat dolů. Takže jak to stíháte všechno? Tak naštěstí, teda asi jste pochopili, že máme miminko. Tak naštěstí nejsme sami, máme babičky, strýčky, dědečky a všichni pomáhají, takže se to docela dá, díky nim. Tak jo. A manžela. Tak já si myslím, zatleskejme si. Tak já se ještě přijdu zeptat, co. Tak, ale možná Scholinka si může jít sednout, protože i tak vás obdivuju. Já vám za to přečtu, co vám posílají televizní diváci. Já to vezmu, tak teď jsem začal zrovna otcem Převorem. Moc si vážím rozhovoru s otcem Převorem Prokopem i jeho vzpomínek na otce Evžena Kališe, který byl dlouhodobým farářem na Jablunkovsku. Pozdravujeme z Jablunkova Bronislav a Jana Gorilovi. Dobrý večer. Posíláme srdečný pozdrav otci Převorovi do Břevnovského kláštera a zároveň děkujeme za jeho myšlenky, slova, povzbuzení a moudrosti, ať již v televizi, rozhlase či na stránkách katolického týdeníku nebo bohoslužbách. Těšíme se také na osobní setkání. Děkujeme, zdraví rodina Petrova z Valašského Meziříčí. Tak, teď tu máme SMSky od diváku, dobrý večer. Jako student jsem ještě za totáče chodil ke svaté Markétě a vím, jak byly budovy kláštera oprýskané, zjevně neudržované. Dnes je vidět, že celý areál dýchá životem. Díky za vaši práci. Jak se to tak stane, že naraz to dýchá životem, Petře? Já si myslím, že i tím, my jsme tady mluvili o Varhanách a když jsem tak brouzdal stránkami internetovými, webovými televize Noe, tak jsem viděl, že tam citovali někde, jak já to často uvádím, že ve vsi se žije dobře, když spolu mluví starosta, učitel, hospodský a farář. A myslím si, že od počátku na Břevnově se to dalo, že radnice s námi mluví, školy s námi mluví a v těchto prostorách našli svoje místo školy, které nejsou církevní, ale vítají zde nové žáky, předávají vysvědčení, střední školy, které tady předávají maturitní vysvědčení, základní umělecké školy, které tady mají koncerty. Takže to je takový ten kontakt s veřejností, která není věřící, není praktikující, ale je potřeba je oslovit. A když teďka v Praze probíhají dny víry, já myslím, že to jsou takové dny víry, které jsou celoroční a to jsou asi nejdůležitější, to je jedna věc.
A další věc, mluvil jsem toho hospodského a tím myslím spolek břevnovských živnostníků, a se kterým jsme, jednak on obnovil svoji činnost a spolu v průběhu celého toho roku od rozsvícení stromku přes masopustní průvod, přes pálení čarodejnic, nedokonale, protože každý rok musíme znovu spálit tu závist a bídu a lidskou blbost. A až po břevnovské posvícení, na které se všechny děti těší, protože se tady točí. A jsou tady různé atrakce, které přilákají lidi i do ticha kláštera pak. Takže to jsou takové věci, které otvírají ten klášter a tím tady vniká život. A takže, když jsme mluvili o těch varhanách, na ty vypsalo sbírku právě to sdružení či spolek břevnovských živnostníků. Takže já všem říkám, máme krásné varhany díky lidem, kteří nechodí do kostela. Ale považují klášter a kostel taky za svůj. A je to moc důležité. No a pak je tu ta druhá stránka. To jsou třeba mnozí rodiče těchto dětí, které dnes zpívají. A když jsem sem přišel, tak to byly taky děti, které končily základní školu. A pak přecházeli na střední školy. Byly to první lásky, které se řešily, ať už s pláčem nebo s radostí. A pak přicházely vysoké školy, vážnější známosti, svatby. Já jsem dostal za těch 25 let. Než to, Petře, prosím tě. Ano, nachystej to. Já jenom přečtu to, co jsem chtěl přečíst dětem, ten poslední vzkaz. Díky za váš pořad. To je radost vidět tolik dětí. Je dobře, že se věnujete dětem. Měli by si z vás vzít příklad i v jiných farnostech. A v semináři by měli učit hry na nástroje, na kytaru a dal jako povinný předmět. Karel. Takže, milé děti, chválí vás. To je dobře. Tak poprosím, já si myslím, že to album nemůžeme celé prolistovat, ani možná na kameru, já to jenom takhle obecně, protože se přiznám, že jsem si už prolistoval mnohokrát a je vlhko v očích, protože jsou to takové milé vzpomínky za těch posledních let o dětech, které jsem říkal, takřka vlastní. A ty už mají svoje děti. A to je to, víš, co jsem říkal, že člověk by měl předat tu štafetu, kterou převzal a z díky, jako vzpomínám na ty, kteří mi leco z dobrého převzali. A už jsem je tady několikrát jmenoval, tyto velké kněžské osobnosti. A tak jsem rád, že ta štafeta je předaná. A že už člověk může tak jako v některých směrech jenom pozorovat. Protože vlastně tady v tom albu je třeba i současný farář této farnosti, otec Václav. Který byl ministrantem desetiletým, když jsem sem přišel. A teďka už ho znají jako svého katechetu, jako svého faráře, jako toho, který převzal vedení farnosti a dělá to dobře, tak se snažím do toho nezasahovat, tiše naslouchat. Oni to mají rádi, že říkám, že jsem výpomocný duchovně, ale jsem. Oficiálně ano. Je tomu tak, skutečně. A právě proto je dobré, že někdo tu štafetu převzal a nese dál. A to jsem si říkal, tak to má být. Nebo tady bychom se mohli podívat na jiného ministranta, bratra Martina, který teď se také věnuje školám nebo dětem, které provází po kláštere, takže vybízím ty školní třídy, ano, které by se chtěly podívat do kláštera. Bratr Martinovi pověsíme na krk a on je krásně provede. Zasvěcený a nebo jiný způsob. Ministrant, Tonda Rykl, který je takovým krásným průvodcem, a osvědčeným průvodcem tímto klášterem, takže nejenom farní skupiny, ale i jiní, vlastně ti, kteří chtějí poznat tento klášter, on jim o tom řekne daleko víc než já. A jsem rád, že ta štafeta byla předána. Poznal si bratra Anselma, který je vlastně tím, který je za všemi těmi vydáními těchto knih, které vydáváme o mnišském životě. A on ti pomáhal zpočátku, když se začínal připravovat oratorium o svatém Vojtěchu, brána poutníků a vyhledal. Takže já jsem rád, že jsou lidé, kteří nesou dál štafetu. Tím nechci říci, že už bych chtěl umírat a jít do důchodu, to necháme Hospodin. Ale že člověk si myslí, že nesmí myslet, že umí jenom všechno nejlépe a je dobré, že předává život dál. Takže to jsou děti takřka vlastní a proto jsem dostal od nich, když to jsou děti, a mají svoje děti,
tak už jsem vlastně svým způsobem dědeček. Takže tady mám takové krásné, dědo, nechceš přijít v neděli na oběd? A od všech těch svých dětí tam mám poukázky na to, abych se mohl přihlásit na oběd nebo na večeři. Takže já to budu využít, začnu to využít. No, tak, milé děti a rodiče, pojďte teď otci Převorovi, ale nám všem a taky divákům zaspívat píseň. Tak to nám zpívá schola, tak vlastně to je schola, scholinka, rodiče, to se vám to tady na Břevnově žije, teda já vám řeknu. No, já už jsem se ptal, jak to vnímá otec Převor, zcela jistě dobře. Také víme o něm, že je člověk nakloněný humoru, ale málo kdo, milé děti, víte, že on byl taky sportovec. No, tak sportovec ne, spíš ten fanda. A nevíme, jestli, když to je celoplošné vysílání a hlavně na Moravě a hlavně na Ostravsku, když řeknu, že jsem Spartan, jo. Jak to bude působit, jestli nestratím veškeré sympatie. Ale já jako malý chlapec už jsem začal fandit železné Spartě a stále to držím a teď to mám na té tramvaji 25 přímo na Letnou, takže je to úžasné a s těmi některými fotbalisty udržují ostatní kontakty, ale jinak ten sport vlastně má postava, už jako signalizuje, že skutečně jsem tím, který už jenom konzumuje sport, ale fandí mu a přeje mu samozřejmě. Ale já také vím, že jsi byl aktivním sportovcem, ale také aktivním hudebníkem, který hrál na klarinet. Dokonce i saxofon k tomu. I saxofon. Ale tím, jak jsem odmaturoval a pak už přišly jiné povinnosti, tak bohužel se k tomu moc už nemám, nebo neměl jsem čas moc vrátit, ale nicméně láska k hudbě mi zůstala. A to, co jsme hráli jako studáci, tenkrát Lidové škole umění a hráli jsme vlastně takového Gershwina a prostě Glena Millera a tak dále, tak tuhle muziku mám pořád rád a dost často při jízdách autem, když jsem sám, tak si něco takového pouštím a je to takový návrat do mládí. A víš, že hodně posluchačů tě má spojeno s ranním vysíláním Českého rozhlasu Dobré ráno? Samozřejmě, to má dlouhou tradici, jak vlastně tím, to, že jsem spolupracovníkem Českého rozhlasu, za to může vojna. Vojna v Plzni v letech 79 až 81, kde já jsem byl měřič raketometu a pak jsem taky dělal ve výstrojním skladu a vedle byla posádková hudba Plzeň.
a v ní působil Jiří Dohnal. Rozhlasový kolega. Od té doby vlastně velký přítel, se kterým jsme se poznali. A pak jsme se potkali tady v Praze a on jako hudební redaktor Českého rozhlasu říkal, nechceš spolupracovat s dobrým Jitrem? A tak začaly ty spolupráce napřed před točením nějakých příspěvků, myšlenek. Poté od roku 1995 přímé vysílání Dobrého Jitra pod vedením Karla Tejkala. Nás bylo více, kteří jsme vysílali. Teď se už ohlásím vždycky jako ten, který přispěje něčím do Dobrého Jitra Františka Novotného, ale jsem rád, že jsem tam našel spoustu přátel, se kterými se scházíme. My se nazýváme Dobrojiterníci a Dobrojiternice. To znamená, když to je Jiří Grigar nebo Milon Čepelka, Václav Větvička, již zmíněný František Novotný, nebo abych zmínil i ženy Pavlína Filipovská, jiné produkční, které tam pracovali jako na tom vysílacím pracovišti, takže jsem rád, že to zůstala taková dobrá parta a z toho vznikla třeba ta ranní zamyšlení, která máš v ruce. To jsou některé myšlenky z těchto ranních zastavení v Dobrém Jitru. Já se přiznám, já si občas něco půjčím a poukazuju na to, že náš moudrý přítel říká to či ono, tak s odvoláním na tebe občas něco říkám a je tam, měnil bys po těch letech, to vyšlo myslím v roce 2008, měnil bys něco na tom, na těch názorech? Nebo? Já si myslím, že bych neměnil, ještě by bylo jistě co doplnit, ale některé věci a skutečnosti a myšlenky se lépe říkají, než píší. Nebo aspoň u mě to je tak, že mnohé raději sdělují přímo slovem, než písmem. Tak, ale tak třeba ještě někdy něco takhle pokoutně napíšu. No já myslím, že to je výzva. Jednak napsat pokračování již tohoto zmíněného titulu, to je první výzva. A druhá, čili ano, zhodnocení historie vývoje posledních let Břevnovského kláštera. A druhá výzva je pokračování této knihy, zamyšlení. Třeba... Mohu mít výzvu k tobě? Ty tam máš verše Anastáze Opaska. To se přiznám, že mám. Již dlouho založené. Už dlouho. Já jsem... A my bychom uvítali, kdyby třeba některý se dal zhudebnit. A Hradišťan ho někdy tady před Vánocemi zaspíval. Já se přiznám, že tuto knihu jsem dostal podle věnování. Jsem se dopátral toho, že mi otec Převor věnoval v roce 2003. Uznali jsme se samozřejmě déle, ale věnoval mi a já jsem si tam už tenkrát založil několik krásných básní a je to výzva, tak bychom si mohli slíbit. Ty dopíšeš, napíšeš pokračování, zamyšlení obnovy Břevnovského kláštera a já napíšu píseň. A teď to ale musíme splnit. Tak, ale vážení a milí, my se pomaličku, ale jistě, dostáváme do finále, protože náš čas tak běží. Tady by se dalo krásně besedovat dětem obzvláště. Vyjadřuji velký obdiv, jste úžasné. Tak tedy... Rodičům také, protože jako samozřejmě rodiče udržovali po celý večer ty děti při životě. To jim stihnu říct ještě rodičům, ale dětem možná už ne. Já mám úplně poslední otázku, kterou vždycky náš pořad končívá. Nějaké pozdravení lidem, anebo tvé životní krédo? Samozřejmě pozdravení lidem, spíš pozvání. Jak už jsem řekl, je tady v našem areálu co vidět, ne, i co slyšet. Nezmínili jsme, že od roku 1993 tady byla ještě důležitá tradice v životě kláštera. A to byl pivovar. Pivovarnická tradice říká, že tady byl pivovar už za svatého Vojtěcha. My jsme ho obnovili teď a můžeme se vracet k takhle z té staré tradice, protože to benediktínské modli se a pracuj, ora et labora, znamená rozvíjí život duchovní i fyzicky zároveň. A k tomu fyzickému patřilo i to, co pomáhalo i zdravému vývoji těla a lektvary různé, které se vařily v klášterech a připravovaly mimo jiné i to pivo, což bylo ve středověku postní nápoj. A postní vlastně strava. Takže tam našli ti lidé ty patřičné živiny. Takže i to je možno tady najít a skutečně zvu upřímně všechny na návštěvu a prohlídku našeho kláštera. A jsem rád, že jste mohli nahlédnout do kousíčku toho života, který se tady pod těmito zdmi
odehrává a doufám, že bude dále. Můžu ještě malou poznámečku. Teď před chvíli nám tady projela sanitka a já vždycky mým přátelům říkám, víte, já na Břevnov jezdím do Prahy jako do lázní. Tam za sebou zavřu dveře okna a nedolehne ke mně ten zběsilý šum, ruch, ten smog, který všude nás atakuje, tohoto světa. Dneska, protože tady kvůli kamerám a máme otevřená okna, dneska dvakrát nám sem prostoupil takový ten běs toho života. Jak se ti daří vybalancovat? Ano, modli se a pracuj. To všechno kolem, to je ruch, to je, dejme tomu, ta práce, ale teď je to vnitřní usebrání. To je celoživotní úsilí a já jsem to použil v těch ranních zamyšleních, protože my Češi pořád a denně na něco nadáváme. A já odpovídám dost často citátem ze svatého Augustína. Říkáte, časy jsou zlé. Časy, to jste vy. A tímto odpovídám i sobě. Nenadávej, nenaříkej. Je to někdy složité, ale v té době i zdánlivě těžké je možno rozsévat dobro. A někdy se nám zdá, že je to maličko. Ale jak říkala matka Teresa, bez té kapky by to moře bylo neúplné. A tak jsem rád, že tu je tahle velká kapka, která je mezi námi a kolem nás. A že snad se ještě podaří v dalších letech k té kapce něco přidat. K radosti nás všech a ke slávě Boží. Není co dodávat, není co dodat. Já už se na vlastně kredo, to všechno bylo řečeno. Vážení a milí diváci, naše dnešní už 38. pokračování pořadu, jak potkávat svět, je u konce. Rádi bychom pokračovali, ale dnes jsme vysílali z prostor Břevnovského benediktinského kláštera, nejstaršího mužského kláštera u nás. Než si poslechneme závěrečnou píseň večera, dovolte mi opravdu, abych poděkoval našemu dnešnímu vzácnému hostu a současně hostiteli, který letos slaví 25 let působení na Břevnově, převoru Břevnovského kláštera, otci Prokopu Šostronkovi. Děkujeme. Děkujeme. No a také samozřejmě varhaníkovi Břevnovské baziliky svaté Markéty, panu Marku Čihařovi. Dobrý večer a dobrou noc. Děkujeme. Buďte za námi. Tak. Pojďte si sednout. A také vedoucí scholy i scholinky Magdě Salákové. Magro, děkujeme moc. A teď si nachystejte největší potlesk. Všem členům scholy a samozřejmě dětem ze scholinky a jejich rodičům. No a vám všem děkujeme za přízeň a těšíme se zase za měsíc na další setkání v pořadu Jak potkávat svět. Mějte se krásně, dobrou noc a krásnou, radostnou hudbu k tomu. Na 100 krát chceme.
A na závěr svými slovy děkujeme Prokopovi za všechno teď na stokrát. Chceme všichni děkovat za všechno teď na stokrát. Chceme všichni děkovat za pořad, za milá slova, která těší zascha znova. Jurovi teď na stokrát chceme všichni děkovat. Jurovi teď na stokrát chceme všichni děkovat. Za pozvání děkujeme a vše dobré.